Vážení a milí, 27. Mezinárodní festival dokumentárního filmu je za námi. Ale nezoufejte, protože ještě dalších 14 dní můžete koukat na online festival. A v naší databázi je více jak 200 filmů, ze kterých vybíráme festivalové tipy. Určitě vás provedeme i vítěznými filmy a určitě se podíváme i do zákulisí festivalu. Teď už se ale pojďme pobavit s Markem Hovorkou, ředitelem festivalu, o tom, co nás čeká. Já vás všichni zdravím. Teďka vlastně zažíváme kouzlo filmu, protože když my to teď natáčíme, festival ještě probíhá. Já nevím, jaké filmy vyhrály, jaké filmy ocenili poroty, co se líbilo nejvíc vám divákům. Vy už to víte, ale já už teď vím, jaké filmy budou online. A chtěl bych vás vyzvat, abyste si nenechali ujít tu příležitost, že filmy, které jste nestihli v Jihlavě, případně pokud jste vůbec nestihli Jihlavu, tak abyste se do Jihlavy online pustili, protože filmy, které Jihlava přiváží, často nikde jinde není možné vidět. A proto jsme rádi, že takový appendix toho covidového období je i těch 14 dní, které máme navíc po těch 6 intenzivních dnech v kinech, kdy můžete projít. A já když se tady dívám, tak opravdu naprostá většina i soutěžních filmů, i z filmů z velkých i malých významných světových festivalů je online. Takže pokud bych měl doporučit nějaké z nich, a opět vyhnu se soutěžím, například film In the Rearview, pro ty, kteří stále každé ráno otevíráte noviny nebo online zprávy o dění z Ukrajiny, tak ten film nabízí velmi aktuální, autentickou zprávu, jak to na Ukrajině vypadá z pohledu obyčejných lidí. Úžasný, úžasný experimentální film Debory Stratman, Last Things, který byl letos poprvé uveden na festivalu v Berlíně. Taxi Ball, strašně osvěžující film s Lavem Diazem, možná jste ho zažili, tuhletu vězdu filipínského filmu loni v Jihlavě, tak on se stal hlavním aktérem velmi svobodného italského filmu, který se skoro celý odehrává v taxíku, který projíždí Havanou. Nebo třeba film Vika o polské DJce, které je 85 let. To je namátkou ze Sepce svědectví. Marku, když se tvoří program, jakým způsobem ho dáváte dokupy? Co je pro tebe nejzajímavější část práce při tvorbě toho programu? To je vlastně dialog. Pro nás jedna část je samozřejmě strašně podstatná, a to, jaké filmy se nám přihlásí. Ale vedle toho my sledujeme všechny festivaly, které jsou pro nás podstatné napříč celým rokem, a zajímá nás, jak oni ten svůj výběr pojali, a my ten náš výběr vlastně vytváříme jakýsi dialog s jejich výběrem. To znamená, ty filmy, které diváci v Jihlavě a teďka online můžou vidět, opravdu se snaží promlouvat k tomu, kam se posouvá svět filmu, jak dokumentární filmy mluví, jaká témata objevují. Pro nás právě to, že hledáme ty filmy, je strašně důležité. Nečekáme jenom na tom, co se nám přijde, ale zároveň mnoho filmů, které hrajeme, se opravdu jenom přihlásilo a to stačí. Já předpokládám, že ty většinu těch filmů už jsi viděl, protože jste je vybírali. Chodíš i přesto do kina dívat se tady do sálu? Je to náročná disciplína chodit během festivalu do kina. Když mám nějakou moderaci, tak se snažím ten film vidět znovu v kině, pokud to je možné, abych ho vnímal ještě už v kontextu třeba témat, která festival otevřel. Ale kdybych sám měl čas a mohl si vybrat, tak bych si určitě nenechal ujít retrospektivy. Například retrospektivu Václava Kouteckého nebo Margarity Ras, že ty filmy jsou často vytažené z archivů, jsou to buď to přímo filmové kopie, což už je dneska rarita, nebo nové digitalizované verze, a k ním se dostat je velmi těžké. Bohužel je nebudeme mít ani v onlineu. No, Václava Táborského, jo? Toho tam máme, pravda. Tak já děkuju, Marku, a o filmech Václava Táborského nám řekne něco víc Petr Kubica. Další klíčovou postavou Jihlavského festivalu je Petr Kubica, programový ředitel, a ten nám poví něco o dramaturgii onlineu. Struktura festivalového programu je daná sekcemi, ale v online sekci to máme trochu jinak. Tam můžete filmy hledat podle témat. Já se o tom budu bavit s Petrem Kubicou, programovým ředitelem. Petře, prosím vás, tak jak to je? Jak se můžeme vyznat v nabídce online filmu letos? No, my jsme se snažili vlastně přistoupit k tomu programu v onlineu trošku jinak, než je v kinech. To znamená, že v kinech je to samozřejmě standardně podle sekcí od České radosti, která zhrnuje jako to nejlepší, snad to nejlepší, prostě co je v české dokumentární tvorbě, až třeba po Svědectví nebo Souhvězdí, což zase přehlídka filmů, které
reprezentují ty trendy prostě současného dokumentu, tak jsou rozděleny podle klasicky podle sekcí, kdežto v onlineu, kde samozřejmě nejsou úplně všechny ty filmy, tak se snažíme je strukturovat podle témat, aby se spojily vlastně k sobě filmy, které překvapivě jsou třeba z různých končin světa nebo i z různého času. Mm-hmm. Takže to je rozdíl oproti klasickému festivalu. Je tam nějaké téma, které je vám bližší než ta ostatní? Ne. Máte všechny stejně rád. No, jasně. Výborně. No. My jsme s Markem mluvili o tom, jaké současné filmy do toho onlineu půjdou. Uhum. A on naznačil, že máme i sekci těch filmů archivních. Uhum. A zmínil jméno pana Táborského. Tak co nám k němu řeknete? Pozvete diváky na tuto sekci? Tak pan Táborský je možná asi nejstarší žijící český filmař dneska. Před několika týdny oslavil 95 let a přesto, protože žije v Torontu, kam odešel do exilu v roce 68, tak přijel do Jihlavy a my jsme mu připravili takovou menší přehlídku, kterou navazujeme ještě na přehlídku toho, co nazýváme český nebo československý, protože byl přece jenom jeden stát, filmový fejeton, což jsou vlastně takové jako drobné filmy, které pranýřují jako dobové nešvary, satiricky nebo ironicky, ale vlastně tím, jak využívají techniku cinema verité, skrytou kameru, tak je to vlastně překvapivý pohled jako na 60. leta. A to, co je podstatné, je, že v těch filmech je humor. To se úplně často v dokumentu nevidí, aby dokument byl vtipnej. Takže jsou to vlastně velmi vtipné, drobné filmy s tím, že vytvářejí takovou zvláštní pozadí vlastně pro všechny ty filmy české nebo československé filmové vlny, nějaké všednosti, každodennosti. No a králem prostě těchto filmových fejetonů je Václav Táborský. A jsme moc rádi, že můžeme znovu tu jeho tvorbu připomenout s tím, že si myslíme, že vlastně i objevujeme filmy, které dosud nebyly, pokud vezmu jako nějakou, tam jsou filmy, které ani nebyly třeba uvedeny jako v dosavadních filmografiích. Jako, mm-hmm. Takže tam si myslím, že ta přehlídka je vlastně i objevná. Skvěle. Takže a je humorná. No, stačí, my se na to moc těšíme. Já moc děkuji Petrovi Kubicovi a Markovi Hovorkovi. Moje jméno je Karolína Koubová a budu s vámi celých 14 dní během online festivalu. Tak na viděnou. Třetí důležitou postavou, bez které by festival nemohl fungovat, je Andrea Slováková a ta nám poví něco o výběru experimentálních filmů. Já mám vždy radost, když máme možnost nějakého tvůrce nebo tvůrkyní pozorovat od začátku až vlastně k opravdu jako zahájení té filmařské kariéry. A to je případ France Milece, kterého jsme sledovali už od jeho studentské tvorby. A letos je tady se svým nejnovějším už po školním filmem Perplexity. A když mluvím o těch nejmladších nebo nových talentech, tak letos v té sekci Experimental.cz, která je k dispozici i online, tak je několik filmů od autorka autorů z Fakulty umění a designu Ladislava Sutnara v Plzni. A můžu vám třeba doporučit takovou miniaturu Anny Huškové Naléhající myšlenka. A to pomezí filmu a výtvarného umění je mimořádně produktivní v České republice, co se týče pohyblivého obrazu, který je i pro plátna kin. A opět se do Jihlavy vrátil Zbyněk Baladrán, který tady premiéroval svůj nový film Commodity Katalog, který je, tak jako to v jeho případě vždy bývá, takovou velmi přemýšlivou vrstevnatou esejí o komodifikaci obrazu a vůbec toho procesu a způsobu zobrazování.